Ale no, úplně si říct. Jenom nám možná tak červenou. Hej, víš, to stačí. Pojďte proti nim! Každý jedno! Nenechte je hrát! Rozeberte si je! Dajte ty vole! Oni běhají. Hojdu jej! Ještě! Dojď do pomo! Nenech ho! Nebo no! Záda! Hezky! Prodluží! Hociku! Pojďte střídat. No nechal, tak jestli můžou. Teď tam byl můžou. Hociku! Honzo! Bencinou! Honzo! Pojď to srovnat! Vy to, že ty všichni vysíláš se volali jak malý děti, ty vole. Pojď hrát, já to mrdám. Pošli ty vole, vy jste vole jak malé děti, ty. Chápeš, ty vole. Zamlouvání prošení hráčů, aby se... Pojď tam ty děční na ty, když přijde běhat. Já chodím na hrát. Rád vystřídám, no. Pojď, Elmo, zeber! Dupej! Dáda, jo? Dáme to jenom do nohou. Ale dám si také večky, jo? Hej, couvej! Offside! Díká sám, díká! Proti němu! Potřebuj ho, Lučane, znamená dubej za ním, furt! Dubej ho! Pojď ho, zaber ještě! Nesmí rozehrát! Dobře, Slavy, pojď si! Majko, pojďte! Pojďte mě! 10 vteřin, co se udělá tlak? Bacha! Drž to, Pavle, běžte do nohu! Martina, drž to, no! Hezky! Yes!